To léka. Jebal. Tak to je bomba, vole. Jebat! Jebal! Ty vole, ty jsi debil. Hej! Ne, když jsem si go. Kundy, vole! Jebal! Jebal! Švestky. Tak to je bomba. No to já teda ne. Jebat švestky. Jebat! Jebal! Ty král. Jebat všetky! Jebal! Všetky! Naučte ho někdo. Naučte ho někdo jebat Felgerovou. Ježiš! Hej! Tak to fakt nebylo moc. Jebal! Mám minutu. Pojď si neumí, kámo. To je z Ruska, to je jasný. Vodka došla. Jasný. Ty se naučili, Jebat vole. svobodovou jebat. Jebal! Dobrý. Koho bys jebal? Jebal! Všetky! Dobrý, kámo. Dobrý. Já mu rozumím. Máme toho dědu. Takový stavy mám taky, jo. Jo, někde. Jebal! Ty vole, to je neskutečný, kámo. To chci dát na net, tohle prostě. Hej, dej to na YouTube. Dej to na YouTube, prostě. Abys tam jebat všecky. Jebat švestky. Jebal! Všetky! Zkus švestky. Švestky, a co je švestky? Ty vole, ty jsi šťápel, ne? A už tady, vole. Tak jenom, bych se Počkej. slaví. Jebal! Neješ zelenej, ty vole. Hej chlape, měj se. Chlape, měj se, vole! Čau. Maka na zrcátko, Jebal! To zdělej, si vypadne. Jebal! Esse ano, eu vou ganhar,